Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Hearthstone. Dneska je na pořadu jedna jednoznačná věc. Třetí křídlo Blackrock Mountain. Dneska je to Blackrock Spire, pěkných pár bosíků k poražení, odemkneme zase nějaké hezké nové karty, no a co víc dodat? Jdeme rovnou na to. Prvního bose tohohle křídla zkusíme sundat s Valírou. S Millrogem jak vyšitým, preparace Backstab Blade Flurry. No, preparaci asi můžeme schovat, Blade Flurry do začátku taky, Backstab si určitě necháme, budeme doufat v nějakého pěkného miniona, ať už je to Deathlord. No tak Deathlord to není, je to aspoň Gengap, takže pokud Coldlight Oracle přijde dostatečně brzo na ruku, tak s ním snad vymyslíme pěkných pár kouzel. No i když těch kouzel na té ruce máme přece jenom pořádný zástup. Za jednu manu Elven Archer, to je docela v pohodě, přece jenom my nasadíme zbraň, setneme tomuhle elfíkovi hlavu, preparace ta nás úplně nenatchne, ale tak co se dá dělat? Pryč, honem čistit, Loot Hoarder, no tak skvělá záležitost, Coldlight Oracle pojď, přijď. Ať začne to správné lízání. Loot Hoardře s bohem. No, pro jistotu zase nasadíme zbraň. No a co přijde teď za tři many? Nebo za čtyři? Že by Dunemal šamán? Je to tak. No a co s tebou vymyslíme? Sep. No ale tak konec konců proč ne? Sepnou tuhle nepěknou 5-4, proti které se zatím nemáme vůbec jak bránit. To snad se nám to podaří. Tak, nahodíme zbraň. Uvidíme, jestli Dunemol Shaman bude zahraný znova. Ogre Brute, OK. Vlastně Dunemol Shaman měl pěkný overload, tak aspoň z toho jsme se tak trochu vymluvili, dostali. Za nás asi Deadly Poison. Fan of Knives pro nějakou tu pěknou kartu. Co to bude? Kezan Mystic? No tak to zas tak pěkná karta není. My tady trochu padáme na životě, Dunemol Shaman je ve hře znovu. Ale tak Backstab by si s ním snad poradit při strachou vůle mohl. Blade Flurry. No vzhledem k tomu, že ho máme dvakrát a nechceme se dostat úplně do problému. Tak asi Backstab. I tohodle Blade Flurry se můžeme zbavit a pro jistotu Kezan Mystic jako pěkný minion, pěkné tělo do hry. Já doufám, že z těch 20 karet už dostaneme něco pořádně kvalitního. Co to bude teď? No a konečně Coldlight Oracle. Uvidíme, jaké pěkné karty nalížeme teď. Azur Drake, docela pohodová záležitost. Pro jistotu Gengap na tohle borce. Za nás asi zbraň. Tady nevidím důvod, proč prostě neudeřit tímhle směrem. Fan of Knives asi nemá cenu teď nějak plítvat. Uvidíme, jestli se Ogre Ninja trefí nebo netrefí. Time for Smash. Kam to bude? No jak jinak než rovnou do Valíry. No. Tohle, to je skoro podvod. Takhle pěkně obcházet naší obranu, naše miniony. No ale tak co se dá dělat? Co to bude teď? Antique Healbot, to je skvělý borec, ale já doufám, že nepřátelský hrdina nebude mít nějaký nepěkný způsob, jak tohle všechno obejít. No a že bysme mu pěkně přece jenom spálili karty, já si myslím, že nejspíš jo. Tak, další Coldlight Oracle, skvělá záležitost, teď asi preparace. Fan of Knives proto, aby jsme zase lízli nějakou pěknou kartu. Další krásné Coldlight Oracle. No a my konečně začneme trošku hlodat toho nepřátelského omoka. Uvidíme, co lízneš, spálíš teď. Elven Archer, no tak dejme tomu. Díky bohu, že tenhle smash nešel rovnou do naší Valíry. I tohle Azur Drakea jsem ještě ochotný nějak zkousnout. No a teď začne to pravé ořechové. Přeci jenom další Coldlight Oracle pro to, aby jsme ti spálili pěkný zástup karet. No luxusní záležitost. Další Coldlight Oracle pro to, aby i další karty šly pryč. Tak Cruel Taskmaster, druhý Cruel Taskmaster. 2, 4, 6, 8, 9 karet na ruce. No a pro jistotu asi Deathlord. Trochu to tu pojistíme, 16 armorů, no to je nepěkná věc, ale tak zase další karta spálená, no díky bohu za Eviscerate, Ogre Magi, taky v klidu. No a my tě zase trochu prolížeme a pohoníme po tom hřišti. No za nás určitě Gengap, prostě Murloka chceme do balíku, co možná nejvíc to jenom půjde, Eviscerate do Dunemol Shamana. Co by se nám tam hodilo teď? No asi i tenhle Backstep pro to, aby jsme jednoho Murloka pěkně obětovali. 8 karet, ale jo, my tě prostě zničíme. Coldlight Oracle. No, máme ho na ruce zase jednou, zase znovu. 4 karty.
Máme se čeho bát nebo ne? No. Ten Shadow Step možná trochu pospoříme. A myslím si, že Coldlight Oracle číslo, už nevím kolik, je zase správná volba. Jedno čárt spálené, Abusive Sergeant taky. Někde v pánu. Tak, teď to vymyslíme snad pěkně takhle. Ten Shadow Step jsem víceméně neházel na jedno z mých pěkných murloků z toho důvodu, že v balíku jich ještě nějaký ten pěkný zástup mám. A myslím si, že takový Antic Healbot proto, aby přišel do hry dvakrát, se vyplatí přeci jenom trochu víc. Že by Vanish, no Shadow Step, tak to je parádní věc, ale tak zkusíme Antic Healbota. Přeci jenom už se začínám trochu strachovat o svůj život. 8 karet, 1 v balíku. No jak to vymyslet? Na Vanish to by byla škoda spálit si tolik pěkných murločích kamarádů. Tak jak do tebe. Že by Shiv. Ale jo, zkusíme ho do tohohle ogra. Azur Drake je skvělý borec. Co to vymyslet s tím Shadow Stepem? No, zabijeme trochu našich přátel. Že by preparace pro Vanish. Kolik máme karet? 2, 4, 6, 8. To by byla pořád věčná škoda. Z toho důvodu to asi přece jenom vymyslíme takhle. Nasadíme zbraň. Máme Blade Flurry, takže i ten Deadly Poison se vyplatí. Já doufám, že nejde žádného nepěkného miliona, který by nás o tuhle šavli připravil. Abusive Sergeant, pořád pohoda, sice nám zemře Deathlord, ale ty z balíků nic nedostaneš, nic nevytáneš. Boulder Fist Ogre je taky v klidu. Ogre Brute, no OK. No a kamaráde, teď tě začneme likvidovat a prolízávat, jak to jenom půjde. Azur Drake pro nějakou tu pěknou spell damage. Sep, no to je skvělá záležitost. Dvakrát Shadow Step. No a ještě se podíváme do toho balíku, jestli náhodou nevytáhneme něco kvalitního, co by nám trochu nabůstilo náš spell, power spell damage. Není to tak, ale fatigue rovnou do omoka. To je prostě luxus. No a proč teď prostě neskusit to Blade Flurry, i když tady by bylo trestuhodné nehodit si jeden údojer, snad 6 damage ještě nějakým způsobem sneseme. Kolik nás budeš stát po pěkném Shadow Stepu? 3 many, na to už v tomhle tahu prostě nemáme. Ale tak, Blade Flurry se vyplatí, šup tam s ním, pěkně počistíme board. Zabijeme tohle nepříjemného Boulder Fist Ogra. No, pro jistotu do toho příštího tahu Shadow Stepneme přeci jenom toho našeho pěkného Antic Healbota. Tak, a já si myslím, že tenhle tah můžeme nechat pěkně na pokoji. Uvidíme, co si Omos lízne. No, samozřejmě, že už nic. Mogor de Ogre, pěkná legendárka, ale k čemu ti kámo je? No a my tady pro jistotu vyhodíme Antic Healbota. No a podíváme se ti na vnitřnosti tímhle nepěkným způsobem. Prostě být ulízán k smrti, to není pěkné. Za nás jedna damage, ale naše Valíra je pěkně živá, pěkně při životě. No a tohle fatigue ti pořádně zavařilo a omok. Prostě neustál nápor tohohle Milrouga, Valíra se s ním poradila, no jedna radost. No a tak, boss číslo 2, pojď sem. Druhý boss, kterému se dnes postavíme, je generál Drakezad. No a já myslím, že všechny tyhle ty pěkné karty, vzhledem k tomu, že budou stát v téhle hře, jenom jednu manu si necháme. Přece jenom pěkný Ironbark, Sea Giant, to jsou věci, co nás jednoznačně potěší. Ale v případě nějaké té nehezké kulišárny si myslím, že takový Sludge Belcher do tahu číslo 1 se jednoznačně vyplatí. Uvidíme, jakým způsobem se s ním bude vypořádávat nepřátelská ještěrka. No, že by nějak? Tak v tom případě na pohodu. No a zkusíme i Loadheba proto, aby jsme ti zlikvidovali nějaké spely. Ty naše velké borce, no trochu si s tebou pohrajeme, já myslím, že přes naše tři velké 8-8 jen tak neprojdeš. No ale tohle je prostě podfuk, ten Loadheb s tím měl udlat trochu lepší a rychlejší proces. Force of Nature, tím tě prostě jednoduše doklepeme, ale tak tady za nás asi, no vzhledem k tomu, že máme miniona s Tontem, tak zkusíme pěkně Sea Gianta ve zlatě. Náš Sludge Burcher si zase jednou hlodne, co přijde teď. War Golem, pro mě, za mě. Komu by tohle vadilo? Majordomo Executus. No vzhledem k pěkné vlastnosti, nebo spíš nepěkné vlastnosti nepřátelského bose, kdy vlastně
všechny karty, které budeme mít, ať on nebo já, stojí pouhou jednu manu, ale nikdy nemůžeme dostat další manu do mana poolu, tak Majordomo Executus i přes svůj pěkný detretl nám je naprosto k ničemu, protože mít Ragnarose s 8 životy, kterého stejně úplně nezužitkujeme, to by bylo prostě k ničemu. Tak tohohle toho generála zhlodáme ho tímhle pěkným způsobem. Molten Giant ve hře, Ironbark Protector ve hře, Draconid Crusher. No, 9-9 z tebe ještě dlouho nebude. Piloty Skygolem, ale tak proč ne? Všechny velké miniony pěkně takhle vyskládáme do hry. Tady se nebudeme vůbec rozptylovat nějakou 6-6. No a vypadá to, že ať se budeš snažit, jak se budeš snažit, stejně to bude k ničemu. Úder takhle pěkně odvážně, no proč ne, Twisting Nether. Nenaděláš nic, kámo, z našich pěkných pár minionů z Detretl schopností určitě něco hezkého vypadne. No a proč tě prostě neslepnout pěkným Void Callerem. Hra číslo 2, no ta pěkně rychle utekla. Přeci jenom generál Drakisa přes svoji krásnou schopnost nebyl vůbec žádný soupeř. No a proč nevyzkoušet posledního bose tohohle křídla s nějakým srandabalíkem? Inner Rage, Mother Bomber, Grim Patron. No zkusíme to nechat tak, jak to je. Uvidíme, jestli si s tímhle pěkným vůdcem hordy poradíme, nebo ne. Tah 1, Whirlwind, luxusní věc. Určitě se nám bude hodit pro naštvání tohohle trpaslíka. Co to bude přes coinu? 3 pěkný whelpové, no tak proč ne? Uvidíme, jestli se náš Mother Bomber rozhodne zacílit své bombičky správným směrem. Tak, ukaž se, co si za chlapa. Docela pohoda, pohoda. Co se dá dělat? Nejde trefit všechno, to naprosto chápu. Blackwing. No, nepěkná to věc. Dragneck. No, fuj. Ale tak uvidíme, jestli whelpové to zčistí. No a vypadá to, že jo. No, my tady pěkný Battle Rage nebudeme vůbec plítvat. Inner Rage asi pošleme pěkně sem. Nahodíme nějaký ten armor a uvidíme, co za 3 many proti nám vymyslíš. Zase 3-1 jedničky. X-Flinger. To rozhodně není špatná věc, ale tak. No zkusíme to s tebou, chlapče, nejdřív takhle. Další trpaslík rovnou hezky do boje. Uvidíme, jestli nám to půjde. Mortal Strike. No tak aspoň, že oplátkou chytneš taky pěkně 2 damage rovnou do tváře. No a X-Flinger si trošku zaházel. My na tom se životem nejsme ještě vůbec, ale vůbec špatně. Tady asi Grubáš Berserker. Přeci jenom na boosti tohle borce do nějakých těch závratných výšin se jednoznačně vyplatí. No, tohle je hodně zajímavá karta. No ale co s ní provedem? Frothing Berserker. No ale tak, proč vlastně ne? Vyhodíme tohodle krasavce, nahodíme zbraň, setneme prostě vejce. Whirlwind si myslím taky pomůže naštvat našeho pěkného Frothinga i Gurubášiho. Počistíme tohodle draka, náš Gurub přece jenom ještě trochu přežije. No a rázem máme na bordu neuvěřitelnou převahu, neuvěřitelné vejce a uvidíme, jak si Rend poradí s tímhle. No tak, Frothing Berserker, který nám ještě trochu žije, to je naprosto skvělý luxus. Ano, a co tady vymyslíme my? Další Frothing není špatná věc, ale prostě Battle Rage pro nějakou tu kartu se jednoznačně vyplatí. No a že bychom zkusili Mother Bombera? No, chlape, jestli mě teď zklameš, tak si mě nepřej. Mother Bomber, pošli aspoň jednu bombu tímhle směrem, paráda. Frothing roste. No a že by tenhle Mother Bomber prokázal dobré služby. Stůj! Stůj! No je to fous, ale tenhle Frothing narostl do neskutečných rozměrů. 17-1, nádherný bombový útok. No a já si myslím, že Rend Blackhand to s námi bude mít víc než těžké. Uvidíme, co vymyslí. Dragon's Breath, no trefil to správným směrem, jenom co je pravda. 2-1 orci s tontem, no ok. Teďka bych rozhodně nepohrnul nějakým pěkným a záživným minionem, ale tak. Frothing proč ne, Warbot k tomu,
asi nasadíme štít. Tady není důvod pro nějaký ten inner rage, přeci jenom ten moment, kdy přijde Warzone Commander, tak Grim Patroni k tomu inner rage, no to je prostě slast. Mortal Strike za 6. No tak druhý Frothing Berserker si neužije tolik srandy. No ale ani tenhle Draconet Crusher nebude nepříteli k ničemu. Přeci jenom tenhle Warbot to vymyslí tímhle způsobem. No a že bychom naštvali toho našeho Mother Bombera. Aha. S Randem to prostě skoncovali takhle krásně, lehce. No a i tenhle srandovalík věděl, jak si s tímhle orkem poradit a další vítězství, další zářez. No a my se můžeme podívat rovnou na pěkné Class Challenge. No a že jsme to chytli pořádně luxusní ruku, ale já si myslím, že tohle Dwinga se pro jistotu zbaví. Mě by lákal tak moc, že bychom rozhodně přišli o celou naší ruku. Ale proti nám Drakisat po druhé, no Maligos to je taky skvělá záležitost. Ale tak, proč ze začátku neskusit Mougora? Uvidíme, jestli to hold nebudeme nebo budeme trefovat. Troxor, Ertinator, OK. Prostě vůbec, ale vůbec nevadí. Tak, Trample Enforcer pro to, aby jsme trochu posílili tohle našeho blázna. Uvidíme, jestli trefí. No bez rozmyslu. 7-9 s pěknou vlastností, která snad zamíchá s touhle hrou. Flamestrike takhle zbytečně. No tak, Drakisáte, ty nejseš pořádný generál. Hol, takhle nepěkně to netrefit. No a Sneeds Old Shredder mě láká přeci jenom trochu víc než Maligos. Takže Temple Enforcer zase krásný hod do tohohle toho generála. Ještěrka už pěkně pade a skapává na životě. No a proč tady neskusit trade? Nemůžu si pomoct, prostě mě to láká. Uvidíme, jaká krásná legendárka nám to padne. No a že by tak trochu Inception, protože Sneeds Old Shredder ze Sneeds Old Shreddera, to je prostě luxus. No, Isera nám přihraje určitě nějakou legendární kartu. Isera Awakens, no pěkná to záležitost. Drakisát Command, no není špatná věc, ale zas tak moc ti nepomůže. My tady máme i pěkné dva AOE spely, jeden Light Bomba, druhý Isera Awakens. No a já si myslím, že proč tam nepustit tohle Maligose. Sice samozřejmě Dr. Boom by byla taky záživná věc, ale já už to tady chystám na Isera Awakens, která prostě rozpoutá peklo, které dá do všeho za krásných 10 damageů. No co víc si prostě přát. Troxor, ale ne, zkusíme Booma. Teďka je pro něj tato správná věc, správné místo k zahrání. Maligos to tady ještě trochu vytrestá, no a do dalšího tahu. Si myslím, s tímhle pořádně nakombenou záležitostí rozpoutáme to pravé peklo. No a Drakisáte, bylo nám prostě potěšení si s tebou zahrát. Isera Awakens. Vyčistíme to tu takhle hezky, prostě kolikrát vám povede AOE spell za 10 many. No, bombičky to nevyčistili, ale Maligos, kterého je to všechno zásluha, tohle generála prostě doklete pěkně ve stylu. Takže Class Challenge za prísta, vzhledem k těm kartám, co nám do balíku nastrkali, byla prostě libová, rychlá, svěží záležitost. No a hurá na poslední souboj dneška. Po druhé se postavíme Rendu Blackhandovi a vzhledem k tomu, že víme, jaké pěkné malé miniony proti nám bude vyhazovat, tak Echo Incus, Resor Fenhunter i druhé Echo Incus se jednoznačně vyplatí. Za jednu manu toho prostě nic moc nebude. Power of Wild, no tohle to bude jednoznačně spell, který bude boostit naše miniony, nic jiného. No, Echo Incus. Šup tam s ním. Hurá, hurá. Že by teď už přišel nějaký pěkný malý minion, no a dokonce 3 pidivelpové, ale tak nás to rozhodně nerozhází. Přece jenom Razor Fen Hunter, tady trochu počistíme ten board. Pěkně to tu nakrkneme, uvidíme, jestli tenhle nepěkný Blackhand jede nějaké nehezké věci, nehezké AOE spely. Dragon Egg, OK, Vulcanic Clamber u nás na ruce, no pěkná to záležitost. No tohle to bolí, nedělej. No a co všechno můžeme pěkného vymyslet? No ale uděláme to přece jenom Echoing Ooze. Tady to vidíme i na pěkné Power of Wild. Všechno trošku nabůstíme. Přes tu inervaci se asi nebudeme bát sklepnout tohle nepěkného 3-jedničkového potvoráka.
No a tady asi nebude důvod útočit do pěkných dračích vajec. Vulcanic Lumber je přece jenom trochu levnější záležitost, ale uvidíme, jestli v tom dalším kole nám trochu zlevní. No a tady to vypadá, že určitě. Přeci jenom tohle krásně počistíme. Vulcanic Lumber bude nádherná 7-8 s tontem. Takže hurá do toho, tady asi trochu srazíme nepřátelskou obranu. No a jak to tak vypadá, tak musíme zabít i tyhle pěkné dvě vejce. Proto, aby jsme do hry mohli vypustit tenhle zapálený strom, tak šup tam s ním. Tady to asi pořešíme tímhle pěkným způsobem. Ren Blackhand to s námi bude mít sakramensky těžké. 8-4, no docela pohodová věc, ale musel bys mít nějaký pěkný způsob, jak ji ochránit. A to prostě nemáš. Že by i teď Pauro Wild, ale jo, tomu prostě nejde odolat. No a předtím ještě určitě Haunted Creeper, ať nabušíme naprosto všechno. Leader of the Pack, jenom rozčíte mížáci. No a proč se tady zaobírat s nějakou 8-4, prostě to sklepeme, jak to jenom půjde. A vypadá to, že Rand Blackhand to s námi měl set sakramensky těžké. Přeci jenom tahle hra, tak 6, hodně rychlá záležitost. Zbohem pane, pokořili jsme i Class Challenge. Oba dva bossy docela dost rychle, ale vzhledem k těm kartám, co nám chodili, to prostě ani jinak nešlo. Tak co říct, já se budu těšit zase za týden u dalšího křídla s dalším videem. Vy se do té doby mějte, jak jenom to půjde, poražte si všechny bose, odemkněte nové karty, no a já se budu těšit za víkend. A nebo za víkend, po víkendu za týden, mějte se, ahoj.